Tak schválně, teď už byste mě měli slyšet. A měli byste slyšet i... už byste... Nádhera. Nádhera. Takže fungujeme dál. Pokračujeme bez všeho. Takže já bych vás rád uvítal. Já bych vás rád uvítal u tohohle z toho streamu, kde se já dobře najím. A podíváme se na nějaká určitá videa ohledně toho, jak to teda vypadá s Software, o té iniciaci nebo petici, nebo co to je, ohledně Stop Killing Games a jak se Software s nima nemá moc rád. Vím, že teď vyšlo pár hodně velkých videí, ale určitě jsou tady i nové informace. Takže uvidíme. Já si vás jenom vyzkouším. Počkejte, se potřebuji... Tak. Když bych si vás teď přepnul na plochu, tak vidíte pouze tohle. OK. To je dobré, to je fajn. Zales AI, nevidím. Takže tohle to bude hra, kterou budeme dneska hrát. A dohrajeme ji dneska. Už na jiném účtu jsem tady tohle mám projet tak 6krát. Takže to bude celkem rychlý průchod. Já teda doufám, protože stále jsem se ještě nerozhodl, jestli to chci hrát na ze třetí osoby, anebo na to. Uvidíme. Nebo klasickou kameru. Protože ještě rád bych si třeba zahrál na streamu tady Lost in Vivo. Taky velice pěkná hra. Nevím, zkuste napsat. Jak dokážu otevřít obchod? Kde je obchod? Tady je stránka obchodu. Velice doporučuji tady tuhle hru. Velice. Pokud máte rádi Silent Hill hry a estetiku těch starých, hlavně starých Silent Hill her, tak to je hra pro vás. Každopádně. Abych se tady nezasekal. My chceme internety. Najdu si tady YouTube. Jinak to uděláme takhle. Najdu si tady videa, na které jsem se chtěl podívat. Díky ne. Já vás teď si ale uvědomuji, že já vás kurva vlastně nevidím. To je v prdeli. Potřebuji ještě jednu obrazovku. Dobré, takže tak. Tohle to si budu muset hodit. Můžu to vytáhnout? To okno? Tak, děkuji. Hej, můžeš, prosím, haló? Tak, děkuji. OK, díky, nepotřebuji nic víc vědět. Vím, jak funguje chat, kamarády.
Nechci nejlepší zprávy, já chci chat. Výborně. Takže teď můžeme pokračovat v tom, co jsem chtěl dělat. Kde mám ten internet? Yes. Já tak přemýšlím, jsem vůbec ve středu? Nejsem, že? Teď jsem ve středu, že? Jo. Pička. Co mi tady furt jebeš do nový? Jo, ty si hraješ s tím? Dobře, no, tak si s tím hraj. Ale já bych chtěl najít ty videa, na které jsem se kurva díval. Nebo spíš chtěl jsem se na ně podívat, nepodíval jsem se na ně úplně. Ale tady, dobře, takže tohle je první. Tak kde to mám kurva dát? Tak já to dám tady, no. Tady to nebude nikomu zamazat. Přepína scény si stejně dokáže tady na telefonu, že? Měl jsem si to trošku líp připravit, tak to jsem ty si velice omlouvám. Já tady pustím teda aspoň nějakou hudbu. Tady. Schválně, kdyby mi přijde claim, mě už to zajímá. To bude hodně rychle tady s těma písničkama. Tak jo, mám to všechno nachystané. Takže se můžeme pěkně podívat i tady, akorát teď přemýšlím nad jednou věcí, když tu kameru tady udělám větší. Jo, že tu kameru takhle udělám prostě větší, no. Tak, tohle je mnohem hezčí. Takže máme tady nachystané. Určitě víte o kontroverzi, která se točí okolo Pirate Software a hnutí, iniciace, nebo evropské vlastně iniciace nějaké,
která která chce, aby existoval nějaký zákon, nebo nějaký způsob, jak ochránit, že vývojáři, kteří vydají singleplayerovou hru, tak kvůli toho, že ta singleplayerová hra jede na online serverech, tak oni vypnou servery a už si nezahraješ nic. O tohle. To pochopíš, až se podíváme na tady tohle video. As a game developer who worked as game engine and tools developer on Helldivers 2, I've always had a special interest in YouTube's gaming and game developer community. While learning C++ programming, I watched... Navíc ještě typek dělá na... Ježiši. On to tam řekl teďkom. Já si vzpomenu. Helldivers 2. Tak. Danny was my go-to for... Takže mám mnohem větší, nebo spíš za sebou odvedenou lepší práci než Pirate Software vůbec v Blizzardu. Game design. To asi taky všichni víte, že pracoval v Blizzardu, že? And for math and physics, I just smashed my head into a wall. However, one I always avoided was pirate software. No, not the practice. I did that when I was a kid. I'm talking about the content creator pirate software. They can eat my entire ass. Also nicknamed Thor. Some of you may know Thor as Guy, who explained very simple basic concept with serious voice and big words in MS Paint, making him seem like very smart person. And that, dear viewer, is how you kidnap children. Maybe you know him as Guy who allegedly cheats in puzzle game streams to see more. Protože když se jako podíváš třeba na to, jo, na to, jak on funguje s těma shortama, nebo jak vlastně vybouchnul s těma shortama, tak počkej, Pirate Software. Tak když se podíváš na jeho jako shorty samotné, tak to je všechno, kde on vysvětluje nějaké úplně náhodné věci, které by ti ani nepřišly divné, nebo jako nějak chytré, když to říká. A většinou u toho tak 2x, 3x řekne, že pracoval v Blizzardu 7 let nebo 8 let. Přitom byl jenom skurvené nepo, baby. A dívej se, kolik to toho má. Jo, dívej se na to. Všechno tady to jsou jeho moudra. Akorát tady mnohdy hledám MS Paint. Malování. Kde pak máme malování? Ježiš, to je to, jak on se hádal a měl tu kontroverzi s tím. O tom se tam myslím, že v tom videu taky bude mluvit. Pokračujeme. More of an intellectual. He's being exposed for cheating puzzle game playthroughs now. It's blowing up again. You've possibly seen him blame. We have that kind of a mistake again. Mohl bych zapnout ty, že? I'm disbanding the party. I'm gonna go run with other people because you guys cannot do that again. Rage. God damn it, guys. And whine. Just lost 4 hours of crafting materials. Yeah, that kind of sucks. Of course I'm going to be a little bit upset about that. Against his supportive viewers for being terrible at a game after someone accidentally attacked an NPC called the Ocular, which then killed their entire team. God damn it, guys. So one of you pulled the Ocular. Why? Now half the raid is dead. Oh, I swear to God, I'm going to go back in the video and find out who pulled that damn thing, kick him out of the raid. That is insane shit. You have to be better than that. And we just lost all of those materials because you're not paying attention. This is basic shit. That is insane shit. Yeah, On je prostě schopný nadávat třeba i 10 minut svému chatu. On má samě si myslím, že snad nejvíce zabanovaných lidí. Možná ještě šlat, to je? Šlat, ne, myslím. Ale já se moc nevyznám v Twitch streamerech. Nebo celkově jako streamerech. Ale... How dare you attack the Ocular, you stupid, dumb, moronic... Thor pulled it in the clip? Link. Oh wait, what's that? On banuje prakticky každého. Who... Vezmi si, že on banuje prakticky každého. On banuje jak lidi, kteří jsou, kteří tam přijdou do toho jeho chatu
a řeknou, že je to kokot, že je to prostě toto, že tam někde něco posral, nebo tady v tomhle tom nemá pravdu a instantně ban. Proč? On nesnese kritiku. To stejné na Twitteru. Nebudu tomu říkat X. Sorry. To samé na Twitteru. Protože taky, když jakmile mu odpovíš na něco nějakým vtipem nebo něčím, nějakou narážkou na něco, tak on instantně blok. Já naštěstí blok ještě nemám, protože jsem s ním ještě neinteragoval, ale bojím se, že to v nejbližší době přijde. Who wrongly attacked the ocular, making it his fault everyone died? Gee, I wonder how he's gonna apologize for being so toxic to his supportive viewer base for no reason whatsoever. I'm not at fault there. I'm correct there for doing that. 100%. That is not on me. No. Okay. Ale bylo to na tebe, ty blbče. Bylo to na tebe. Actually getting everyone killed and wasting 4 hours of time was a good thing. Now don't you dare question it or you'll get banned. This guy sounds like he takes criticism well. You sound Přesně. Ban. like you want to talk to me about it in the unban request. You're just shit stirring. I'm just gonna get rid of you. Swear to God, I'm gonna go back in the video and find out who pulled that damn thing, kick him out of the raid. That is insane shit. You have to be better than that. On Twitch, he's known as the kindest, most supportive, and knowledgeable game dev programmer. Even though he has threatened to sue an indie developer on false grounds, and his codebase would have made me fail my first year at university for my game. To je ten největší šílenost. On kvůli vtipu, když nějaký vývojář udělal hru, jo, se streamerama, měli tam to a prostě hraje, že nevím, to bylo, seděli na židli. A měl tam švába, protože on, tady ten Pirate Software, dostal přezdívku šváb kvůli toho, co udělal v tom Vovku. Takže tam tady a on místo toho, aby to vzal, tak on instantně prostě DMCA zhodil tu hru normálně ze Steamu, i přesto, že on v té hře vůbec nebyl, že to byl jenom vtip, kterou ten vývojář přidal na Twitter, ale on v té hře nebyl. Tak to furt nechtěl odstoupit, nakonec se k němu dostalo, k tomu vývojáři vlastně přidal nějaký YouTubeový právník, který naprosto smetl ze stolu a on to musel zhodit dolů Pirate Software. Prostě sám říká o sobě, že je prostě to, nebo tam nějakým programátorům dělá toto, nebo tam nějakým vývojářům dělá toto a sami se podívejte na ten jeho kód. Ta hra, kterou on dělá, ta hra, kterou on vytváří, na kterou udělal crowdfunding, udělal si pro ní firmu, dělají přitom, když ji streamuje bez tak, já nevím, já nesleduji jeho streamy přes něj, ale on tu hru vydává už nějakých 8 let, 7 let je ve vývoji, když měla být 2022, 1 možná dřív. Vysvětlete mi to. Ale on bude mít velké ego, jo, obrovské ego, kdy prostě to není možné. Ten člověk mě tak strašně fakt kurva sere. And if you don't know him from any of that, then you might know him as a guy who worked at Blizzard. I worked at Blizzard, so when I worked at Blizzard, when I first started at Blizzard, I worked at Blizzard for 7 years. I know, he rarely mentions it. I'm just kidding, he mentions it all the time. Blizzard. But for Blizzard, this is 100% your worst take ever? No, it's not. You know what I did before this? I worked at Blizzard Entertainment. Now, having worked on Helldivers 2 at Arrowhead Game Studios, I understand. Ale později ve videu se dozvíte, kdy, nebo na jaké pozici on pracoval v Blizzardu. And taking pride in your work. Hell, I opened this video sharing that pride, and every few months I'll rewatch my 5 seconds of delivering democracy in their April Fool's video. And now I'm a YouTuber and my entire life is an April Fool's video. Especially when my contract is making me do an ad read at the start of my video. Wait, no. Today's video sponsor Fume. Fume is a effective everything my name custom. Sure to using your QR. The line between is the grab yours today. As you'll see with Thor, there's a pattern where the line between pride and hubris start threading real thin. Especially when he's caught making a mistake, which I wouldn't have such a problem with if he just owned up to them, and if he wasn't so condescending whenever someone else makes one. But he doesn't. I'm not at fault there. That is not on me. And he is. Eat my entire ass. The level Nikdy to není na něho. A přitom většinou je. of stupid that I just had to receive
was like sitting on Twitter for 12 hours. A really stupid ass move. That's an incredibly stupid ass move. Nonetheless, I never quite felt like making a video on him because everything bad he did always seemed trivially obnoxious in itself, but after what he has done to an initiative I deeply care for, well, now those toxic instances formed a pattern not just plaguing Thor, but one reminding me of everything I hated about the game development industry, which I wish to unravel. So let's start talking about Stop killing games. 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 For the past decade or so, game publishers have taken it upon themselves to take the entire right of ownership of their games from the buyer's hands and keep it in their own hands with the use of licenses, making it so that if one day they now decide to pack up shop and go to the Bahamas, well, they can take away access from everyone who has ever bought their games. You can see this in the license agreements from scummy, greedy companies like Blizzard, saying Blizzard reserves the right to terminate this agreement at any time for any reason or for no reason with or without notice to you. Chápeš to? Oni ti můžou vzít hru bez jakéhokoliv důvodu a ani ti to neříct. EA states that if they decide to shut down a game or service, well, they'll tell you at least 30 days in advance, after which you can go fuck yourself, because after online service termination, they can't guarantee their games will continue to function. With Ubisoft, this license confirms no title or ownership in the product. Ubisoft may terminate this agreement at any time for any reason. And Ubisoft abused their practice in 2024 when they took their servers offline for racing game The Crew. A game with a mere 12 million registered players who now, after buying it, all lost access because you could not play without a server connection, causing immense community backlash. So inspired by the train wreck caused by The Crew... No, o tom se taky hodně mluvilo, protože 12 milionů hráčů je 12 milionů hráčů, to je stejné, jako kdyby se ozvali třeba hráči Zaklínače 3. Všichni lidi, kteří si koupili Zaklínače 3, nebo ti, kteří ho do teďka ještě hrajou, že by se prostě CD Projekt rozhodl vyprout servery a už by si nezahrál, stejně jako třeba Cyberpunk by to tak mohlo být. Určitě by se lidi ozvali, samozřejmě, že ano, protože to kurva si koupili desítky milionů lidí, že a když to vypnou u hry, kterou si koupilo 12 milionů lidí, tak se potom se diví backlashi. To byla Ubisoft. Je to Ubisoft, jako přijde, že on se nemůže zahrávat níž a kurva furt to dělá. Or, guess I should say car wreck. A passionate creator, Ross Scott, who runs a YouTube channel Accursed Farms, started the Stop Killing Games initiative, with its current goal being to introduce European legislation that prevents publishers from leaving their games in an unplayable state at the end of their life cycle. All it asks is to just have publishers... Schválně, podívali jste se? Nebo věděli jste o tom? Protože když třeba vezmeš, tak můžeš udělat takhle. Napsat prostě stop killing games, tak. stopkillinggames.com. Jo? A dívejte, už je přes 1 milion. Overdrive. Čím více jich tam bude, tím větší pravděpodobnost je, že to projde. My jsme z Evropské unie. Prosím. Je to normálně, opravdu, je to věc, která zachrání hodně her. Hodně dobrých her. Prostě klasicky jenom podepíšete petici. Já už jsem to odepsal, takže to už stejně mi tady nic nenajede, ale chtěli 1 milion a teď už mají přes 1 milion a čím více lidí, tak tím větší pravděpodobnost, že se k tomu milionu podpisu opravdu dostanou. Protože on ten vývojář sám říkal, nebo ten typek, který udělal tady tuhle petici, nebo iniciativu, tak sám říkal, že i přesto, že mají milion, tak se pravděpodobně 300-400 tisíc těch podpisů nepropíše, protože nebudou z Evropy, nebo budou špatně napsané jméno, nebo kontakty, prostě píčoviny. Že to je normálnější, než si myslí. Samozřejmě lidi, kteří udělali schválně tady tyhle, tak můžou očekávat, že si jim možná Evropská unie ozve. Takže to je celkem věc, kterou oni
Pokud víme, Evropská unie tady tohle to velice ráda řeší. Leave games in a reasonably functional and playable state before shutting them down. And to even get this off the ground and in front of the eyes of European lawmakers, it needs at least 1 million signatures. Now, I care deeply for this. I signed the petition not only because I grew up my entire life playing video games, needing that escapism during a not so fun upbringing, but even if I didn't, I still believe in basic consumer rights. A publisher shouldn't have the ultimate decision. Přesně, tady jde o nějaký ten, jak říct česky basic. Běžné? Ne. Nevzpomenu si. To permanently take it out of Toho teďko na mě moc. Ještě mi tady dělají kočky barda. Co tam ty spínkáš? existence just because it's not as profitable to the shareholders anymore. And I wish to believe most people share that ideology, including Pirate Software. It's incredibly important to me that we keep making games and that the next generation has the tools to do so their medium doesn't die out. And it never will. And that's the whole intention of all of this. Of course he does. He's such a good guy. Wait, he said what 5 seconds later? This is shit. It's shit. Oh shit, now this is actually really dumb. That's awful, dude. Eat my entire ass. The level of stupid that I just had to receive was like sitting on Twitter for 12 hours. This shit sucks. That's a really stupid ass move. That's an incredibly stupid ass move. I think this is ass. This is complete garbage. Na něm jde opravdu vidět, že pracoval v Blizzardu. Opravdu to na něm jde vidět, a že tam vyrůstal v Blizzardu. All of this can eat shit then. But why? Thor not just criticizes, but bashes and demon. Co tam děláš? Vylez tam. Vylez tam. Já se omlouvám za toto, ale kočka mi tady drbe do kablu a já se bojím, že mi něco vypne. Co tam děláš? Vylez tam. Hej. Já tě vidím. Dobře. Co ty? Dobře, nechám tě. Vidím na tobě, že opravdu nemáš náladu. Tak, už tam bude klidná, protože nemám nějak jako zabránit, jak se tam dostat. Poslouchejte, jestli to jde slyšet. Asi ne, že? Já tě odsud opravdu vytáhnu. Já tě odsud vytáhnu na sílu. Já mám čelovku. Přestaň do toho rypat. Přestaň. Já ti fakt varuju, nech to. Nech to. Vylez. Šikovná. Dobře. Lov na kočku dokončen. Jdeme pokračovat do videu. Stop killing games. As you can imagine, we've been less than thrilled that Thor here has become the dominant voice of the campaign. And I wouldn't have such a problem with that if the majority wasn't straight up misinformation and there wasn't such a conflict of interest. Přesně, to úplně chceš, aby z ničeho nic se objevil nějaký youtuber nebo streamer, který má opravdu hodně lidí, velký vliv, miliony zhlédnutí a začal o tvoji iniciativě začít rozšiřovat prostě nepravdy.
To prostě nepochopíš, jakože, že se, kdo může mít takové štěstí, to jsem se slyšel takhle tak jako poprvé, že by byl tak velký streamer, který by byl urputně tlačil nějaký názor, i přesto, že ten názor je špatný a všichni mu to dokola říkají. Ti, kteří to říkají, dostanou ban. The initiative wishes to see that any game that requires purchase. Zajímalo by mě, jestli je u nás nějaký streamer takovýhle, který dělá to stejné jako on, reaguje na kritiku stejně jako on. Já znám. Mám pocit, že na Slovensku je jeden takový, ale nedokážu si kurva vzpomenout, jak se jmenuje. Fakt ne. Or subscription fees and a server connection to remain playable after a company shuts down their server. This self-evidently includes live service games, which are games that continuously receive new content. Jo, a jediné, co to prostě chce, ta iniciativa, je, že když bude onlineová hra, tak prostě hráči budou mít možnost ji hrát jakože sami, anebo si vytvořit server sami. Tak, jak to bylo kdysi. A ne, že vypnou servery a hra nebude fungovat. Víš co, máš tam koupenou hru za 60 eček a oni ti po 4, po 5 letech vypnou a hned ti tam bude jenom hnít, protože ti tam máš naprosto k ničemu, že? Content to keep higher player retention, multiplayer games, and amongst other categories, single-player games who now often, because companies hate us, require a constant or with interval server connection as anti-piracy measure, which we call a DRM. Damn you, Hello Kitty Island Adventure! So, when Thor started saying things like... For those who don't understand, the Stop Killing Games initiatives is basically we don't want single-player games to have DRM that the developers can turn off and thus render the single-player games inactive anymore. This is what they want to change. Or... It is vague. They need to be specific that they're talking about single-player games that do not need a server to support them. Misrepresenting to his millions of viewers that the initiative's language was too vague, that actually they're only referring to single-player games with online DRM, which they aren't. That with this vague language, it would ruin live service games. Would have to sunset live service games as a single-player experience. The idea that suddenly you need to make every single live service game playable single-player offline? No, dude. Však to ani není tak těžké. Pravděpodobně, když to zvládlo udělat, nevím, 3členný nebo 4členný tým, který pracoval už potom jako Skeleton Crew na Suicide Squad. Kill the Justice League. Jak to, že u nich to šlo? Jak to, že u nich to normálně šlo? Correct. No. Even though Stop Killing Games founder Ross Scott disproved that claim, Pirate Software going as far as saying what the initiative is asking is so fucking stupid and outrageous, it made him angry like a little tiny toddler. That video made me actually mad. Like real mad. Not like fake memes mad, like actually mad. Like, I'm actually mad. To the point he said he wasn't just not gonna back it, he was actively going to boycott this consumer right movement. Not only do I not want to back this, On je jak Valve, to taky se kdysi prostě strašně, kdysi dávno, jak byl začátky Steamu, tak taky se kurva bojovali za každou věc, prostě anti-consumer. To taky by se zasloužilo vlastně video tady tohle. Historie Valve se Steamem. We tell people not to. And so people wondered why he'd do that? I mean, even Ross was interested in having a conversation about it and left a comment on Pirate Software's video to correct the misinformation he was spreading. His comment got deleted and the request for a conversation denied. I reached out to him. Would you consider reaching out and talking to Ross about it? No. And the reason why is because I found his entire statement over the YouTube incredibly disingenuous. It's used car salesman garbage. Yes, Thor, Ross Scott. Yeah. Jo, je to kokot, prostě nelíbí se ti to, má pravdu, že? Má pravdu, oh my god, nebudu se s ním o tom bavit. Average used car. Protože nemám co říct. Budu opakovat pičoviny, co jsem kurva říkal furt dokola. Car salesman who spends months to fight for consumer rights. For free. I've seen him say some dumb, pretentious shit, but knowing the initiative doesn't even take donations, its founder being on YouTube even before it was profitable and has been advocating against killing games for at least 6 years, makes this one of the dumbest. See, but Thor works as a strategy director at a publishing company called Off-Brand Games, and a publisher's goal is usually not to create or develop a product, but to make sure sales are as high as possible and that the product is profitable.
Now, at the time the initiative launched, well, Rivals of Aether 2 was in development with Off-Brand Games as its publisher. And Rivals of Aether is a live service game, so when Thor said this... If we don't like the idea of live service games as a whole, I get it. It would impact every live service game that exists. Well, people noticed he was acutely aware of the possible hurdles a game he's helping publish might face if regulation laws were introduced. So trying to entirely twist the initiative's message... It is vague. And kill it... Not only do I not want to back this, I'm going to actively tell people not to. And completely discredit A Raw... ještě řekne tady tohle. Aktivně nechce, aby lidi to podporovali. A bude to se o to snažit. Jako co? Co za influencera tady tohle kurva udělá, ty vole? Ještě k tomu s takovouhle věcí. Pochopím proti nějakým prasárnám, nějakým blbostem, nevím, té borce, co se nechtěla nechat znasilňovat v skleněné kopce, nebo co to bylo, ty vole. Ale tohle... It's used car salesman garbage. could be seen as beneficial for him. I am just trying to get this initiative. Jenom něco zkusím. Kopce, nebo co to bylo, ty vole. Ale tohle... It's used car salesman. Jo, dobře. Funguje, boježiš, co se to stalo? Should have passed. If that means I have to get Completely discredit Ross. It's used car salesman garbage. could be seen as beneficial for him. I am just trying to get this initiative passed. If that means I have to get insulted all along the way, okay. This shit sucks. Eat my entire ass. I'd recommend watching Ross's video if you want more details on just how far Pirate Software went to boycott this entire thing. But what makes me angry most of all is firstly how after all this came to light, he still quadrupled down on most of what he said, even though he was disproven multiple times. Then Chápeš to? Chápeš to? Ty vole, 3krát ho lidi přesvědčí o tom, že nemá pravdu. A on stejně po čtvrté prostě zopakuje nebo dá tam argumenty toho stejného. To stejné. started banning and blocking anyone even slightly A když někdo jde proti němu, nebo mu řekne pravdu, nebo ho na to upozorní, ban. critiquing him. But also how he tried to guise it as being a selfless hero. Because I don't want, and this is the real one, I don't want the government telling indies that they have to have their live service game stay online forever. I don't want that. Nobody wants that. But when you're talking about a legal setting to force people to do this, you're generally moving in that He direction. just doesn't want indie developers experiencing legal trouble. Which is very ironic coming from the guy who, unbeknownst to most, threatened to sue a solo indie developer. Jo, a tohle je ten příběh o tom solo developerovi. Kochejte se, je to na facku. Hey, Kronos, we have to file a legal complaint against that dude earlier. We're going to take you to court. You're going to lose. Maybe I should talk about that for a second. As many of you may know, a few months ago, a group of content creators formed a guild called OnlyFangs in World of Warcraft Classic Hardcore, a game where if you die on a character, you lose that character permanently. Pirate Software was part of this guild, playing as a mage. Now, not only was he known for pretentiously mocking new players and bullying other mages in the guild, going as far as to say watching them play made him physically sick because obviously he's not like the other stinky noobs. Jo, prostě to je ten typ toho hráče, se kterým něco hrajete, a jakmile přijde nový hráč, který se tu hru stále ještě učí, tak on je ten, který mu říká, že je na hovno, že je to pičus, že by tu hru neměl hrát. To je ten typ toho hráče. Myslím si, že všichni je milujeme, že tady tyhle lidi. He is best player out there, cause... You know what I did before this? I worked at Blizzard Entertainment. Okay, well at Jo, a ještě u toho zopakuje, že pracoval v Blizzardu, no. one point... To je taky velice zajímavý příběh o tom, jak on se pravděpodobně dostal do toho Blizzardu a to si ještě řekneme, jak se na to dodíváme. When he and his teammates were streaming and got themselves in a dangerous situation, most of the team tried helping each other survive, while Thor, you know, the guy constantly boasting his hitherto undreamt of skills, ran away and said there was nothing he could do. Pirate, why are you walking, bro? Jo, a on ještě, ty vole, on se u tohohle z toho, jak utíká, je prostě tam nechá, obhajuje tím, že neměl manu a přitom, když se tam na tom streamu vyloženě jde vidět, že on se několikrát prostě úplně wastnul tu manu, ještě měl na několik spelů. What are you talking about? Why am I walking? Look This at is my mana. savageable. Come on, man. Do you see my mana? What am I supposed to do for you? Now, I'm not
nearly unemployed enough to care about any of that. It's what happened afterwards that started showing his true character. Jo. Nechtěl přiznat chybu. Doteď ji nepřiznal prakticky, myslím. He was caught lying about his resources, actively wasting them while running away, so he could then claim that there was nothing he could do. And then when confronted, even though there was video proof, still lied about it, blamed everyone but himself, became extremely hostile towards anyone critiquing him. Because they're goddamn insane. Because this guild has turned into a content guild built on hate. Because they're freaking monsters, dude. Again, banning and blocking people left and right. Even in debates with team members, he would make everyone respectfully listen to his side thoroughly. But then from the moment other members wanted to share their perspective, left the call like a little child. Jo. Tohle je teď sranda, ty vole. Se poserete smíchy. Tohle je skupinový call, kde se snažili vyřešit, čí to byla chyba. Jo? Yell over another person like you were doing earlier? speak? Nah, I'm good. You See ya. A He prostě eventually got odejde. kicked out of the Content Creator Guild, not because he made a mistake, no one really cared about that, but because just as with Stop Killing Games, he went in acting as a person with the most skill and authority, ended up shitting the bed, then kept lying to try save Grace, and when exposed, acted like a fragile ego toddler getting reprimanded for sticking crayons up his nose, then angrily insisted the adults around him put them there. Anyways, getting to the lawsuit thread, at the time, an indie developer was working on a simple party game ridiculing embarrassing streamer moments, such as a Pokimane for streamer cookies controversy, or XQC for being XQC. Na rovinu to mi říká, to mi připomíná mě, když mi bylo 16, 17, ty vole, já jsem rozbíjel věci okolo sebe, když jsem umřel, nebo po několika jsem umřel, nebo mě zabil třeba 3x, 4x za sebou jeden na ten stejný člověk. Kolik stolů padlo. An uploaded recording of his game on Reddit, Dokonce i case od počítače se mi úplně ohnul ze zhora. A to bylo rukama, pěstí. including pirate software as a cockroach. As much as you're angry right now, of course I ran. Which, in the World of Warcraft community, refers to players desperately scurrying away instead of helping their team whenever danger is around. Now, up until that point, no streamer had made any issue of this game existing. And it definitely wasn't going to be the big supporter of indie game developers who desperately fought the evil consumer rights initiative Stop Killing Games to prevent indies from imaginary legal repercussions, right? He falsely DMCA'd the game, which is similar to copyright striking on YouTube, meaning it got taken off of the Steam game store. Why, you ask? Well, Thor would likely give an elaborate explanation about how using his voice from stream clips infringes on his copyright. And said that Jo, využití jeho hlasu ze streamu to porušuje jeho copyright, jo? Takže hodil DMCA, aby tu hru od jednoho typka, který to dělá při práci, myslím teda, že to bylo při práci, a to, tak mým hru se streamerama, všichni streameři tam jsou. A on udělal toto prostě. that he was using my voice in a video game, showed a bunch of videos of it, and then put that game up on Steam. Cannot use somebody's likeness or voice in any way inside of your games without their permission. And he'd probably be correct. Problem being that those voice lines weren't in the published game. The developer just screen recorded on his own PC as a joke. So the developer reached out to Thor clarifying Ani v té hře nebyl. this and then asking if he could drop the false DMCA on his game. So obviously Thor did the most kind-hearted and sensible thing. We're going to take you to court. You're going to lose. Jesus Christ. This legal abuse ended up pissing off an actual Tohle je pán tady ten typek. lawyer who then took the case to fight Pirate Software's false claim free of charge. Which there's an entire substack with more Zadarmo, jenom proto, aby dokázal, že Pirate Software je kokot. details. I'll put it in the description if you're interested. But the situation basically ended as we're now used to, with Thor lying, doubling down, deflecting, and blocking any criticism until he finally dropped the DMCA. He lied about his EVE Online skills to make himself look better, deleting any comments debunking them. Jo, on umí všechno nejlépe, mu všechno vždycky šlo, on je ve všech hrách nejlepší a nikdo není lepší jak on. By TV show Mr. Robot to go viral, again, deleting the comments questioning his claims. He abuses his huge audience to match report players he dislikes. On si kolem sebe vytvořil takovou bublinku,
už toho automatického banování a možná proto je to takový idiot. Nebo takový idiot byl od začátku, já nevím, já jsem měl celkem rád ty jeho stará videa, kde on tam udělal ty jednoduché věci, prostě to jakože popisoval, ale on má dobrý hlas. Ale s tím hlasem je to taky takové blbé. Uvidíme možná, že to v tom videu zmíní, ale když se poslechnete jeho nahrávky, které byly předtím, někdy, nevím, x let zpátky, tak ten hlas, co má teďkom, tak mu postupně se zhruboval, takže on používá filtr. 100%. Všichni si myslí, že používá filtr. Began assaulting lobby caravans and threatening to get solo players banned who lashed out at him when he zerged their caravans with 40 players. Oh, hey, wait, this guy's gonna get banned from the video game. I'm gonna report the shit out of this guy. Tech, there's allegations with proof. He even fakes his voice to sound deeper. It's our first time out here at Denver Comic-Con, and there's so many people, and they love the games. This is complete garbage. All of this can eat shit then. He keeps lying to make himself look better. What are you, the Elon Musk of Twitch? Jo, Why no does he přesně. think he Chová se jak Elon Musk. can keep doing this? Why does he get to enforce his elitist thoughts as undisputed facts throughout the online game dev community? I worked at Blizzard for 7 years. Yes, we know, but that doesn't give you the right to... I've been in the gaming industry for about 20 years. I used to work at Blizzard Entertainment. That doesn't give you the right to... I've been in the gaming industry for about 20 years. I used to work at Blizzard I Entertainment. said we know. Although you never really were a game developer there, were you? See, he got into Blizzard through nepotism because his dad had an important role there. My dad is the WoW guy from Sotware. He was the cinematic director for Blizzard for 23 years. And half his time there was spent as QA or test engineer, meaning he wasn't a game dev. No, he tested what the game developers made. And then the rest of his career there focused on cybersecurity. Again, not game development. They are two entirely different ways of working, and I can see that because for someone constantly critiquing others, his code, while potentially good in other roles, is fucking terrible for game development. Já se v tom nevyznám, ale vidím tam hromadu rudých věcí, takže mu bez tak hromada věcí nefunguje. That's probably the main reason his kicks... Takový Yanderedev. Takový Yanderedev kód prostě. Protože to je tež příběh, ten Yanderedev s tím Yandere simulatorem. Starter game is now so delayed, people are now asking for refunds. And I'm not saying that any of those jobs are less... Kolik takovýchhle her vzniklo na nestartovači? Jak se to jmenovalo? Kickstarter. Kolik her takových vzniklo? Dokonce od známých vývojářů, že prostě udělali crowdfunding, vydělali neskutečné prachy a nakonec hru vydali o 4, o 5, o 6 let později, než měli. A ještě k tomu v takovém stavu, že ani lidi, kteří si vzali nějaké vyšší týry, tak nedostali prakticky svoje odměny, anebo je dostali tak levně udělané, že to je úplně k ničemu, že? People are now asking for refunds. And I'm not saying that any of those jobs are less important than that of a game dev. I have friends in cybersecurity and I would not know how to do their job. And QA is crucial and often sadly... Jo, cybersecurity. Cybersecurity... jak to říct česky? Kyberobrana? Ale to je prostě taky důležitá část kompletně celého toho, že herního vývoje. Ale jestli to tak není v tom případě game developer, ne? To je programátor, ne game developer. Down upon, because frankly, a lot of people in the game dev industry are elitist, which is why I made this video, because I hate the elitist. Jako třeba hromada velkých jmen, které teď dělají hry, 3áčkové největší hry pro Sony, že? Bože, připravte se na video o Last of Us 2. Připravte se, protože já budu dělat video i přímo na Neila Druckmanna jako člověka. Ach jo. Rhetoric Thor spews. It brings me back to my time studying for my game dev bachelor's in university, where so many students would act kind, but then use bragging, lies, or insults to fabricate authority over you and make everyone around them feel inferior. Third years would degrade first years. Even teachers would support the idea of looking down on students studying in IT fields outside of game development. And I fucking hated it. It made me develop imposter syndrome. So
I couldn't stand seeing a popular streamer normalize this behavior because it shouldn't be. It's already so common that my recruiter at Arrowhead Game Studios told me he screened me for it, because if they don't, they'll often recruit ego trippers like that, incapable of dealing with criticism, who are unable to function in a team setting so often that they gave them the nickname Brilliant Dicks. Brilliant Dicks. Úžasní čuráci. To je přímo takový ten typ lidí, které hlavně vydám v Americe nebo v Praze, že to jsou nejlepší. Všude byli, všechno znali, všechno dokážou udělat. A to jsou ti lidi, kteří jsou nejvíce na facku. Because they act brilliant, but really they're just dicks. That's awful, dude. No. Eat my entire ass. Just know that if you were, like me, on the receiving end of such individuals and ended up feeling inferior because of it, try to ignore them and focus on proving them wrong. I didn't know jack shit about game development or programming at the start of my bachelor's, yet at the end, I ended up completing challenges that they couldn't, because instead of learning from the people around them, they were too busy sniffing their own farts. Can I confidently say that Thor is a confirmed narcissist? No, because I don't have a psychology degree to back it up. What I can say, however, is that while Thor might believe the delusion that he's some uniquely gifted genius deserving to look down on everyone around him, well, for me, he's just another brilliant dick. I can see how easy it is to manipulate people emotionally to gain money on the internet. Yeah, Don't ever even want to get near that. Jo, takže nechce jít někde blízko tady k tomu tomu. A přitom to sám kurva dělá. Je to kurva streamer. Což je taky. Vysvětlete mi, který idiot. Bože. Nedokážu, nějak jsem na něho... Tak, ještě jsem si chtěl pustit jednu písničku, nebo jednu hru, ale to video, ale to už neuděláme, protože se teď dívám, že to video má hodinu. Dobře. Takže... Jdeme na to. Jdeme hrát a pokračovat. Ne, úplně od začátku dáme. Připravuju velice zajímavé video na Resident Evil, takže bych možná chtěl asi udělat buď Resident Evil, anebo co ještě teda? Ne, uděláme toto, no, prostě dáme Hollow Body a zapneš se? Yes. Dobře. Hra vytvořena jedním člověkem. Na estetice a gameplaye starých Silent Hill her. Já se tady asi vás přepnu na ten. Mělo by to fungovat, nevidí vás to. Aha, už to vidí, dobře. No, teď byste mi měli normálně slyšet, ne? Možná, teď by to mělo být fajn. Že jo, zkusíme to. Jo. Tak, zvuk vypadá normálně. Takže vám můžu zapnout zase zpátky hru a dáme si New Game Plus. A samozřejmě, my tady nejsme pussies a dáme si to na Punished. Protože jsme experienced. Takže my tady jsme experienced. Já se tady jenom udělám ještě jednu věc.
Trošku se tady pohraju s mikrofonem, protože bych ho chtěl možná do trochu jinak, bo nevidím na Stream Deck. A jeba, prostě to hodím nahoru, aby šel vidět. Tak. Tak. Teď by to mělo být v cajku. Tak, pokračujeme. Já si s proměnutím udělám jednu věc, a to, že si nebudu dávat moderní ze třetí osoby, ale dám si to na klasik. Dáme si prolog, samozřejmě. Užívejte. Můžete si počíst ještě. Já vám to číst nebudu, nejsem vaše máma. Že? Ale já udělám ještě jednu věc předtím, než to začne. Monster. Jediné, co se z toho textu rozvíte, je, že byla nějaká nákaza v nějakém, teď si nespomenu přesně, v městě v Anglii. A ta se rozšiřovala tak rychle, že oni ohraničili tu lokaci stěnou a několik týdnů bombardovali celou tu oblast. To bylo 12 let zpátky, myslím. 8 let, 12 let zpátky. Tak, jsme zpátky, nebo já jsem zpátky. Jsem ještě přenastavoval stream, nemám moderátory, takže se to musím všechno dělat sám. So, Sasha, time to spill the beans. Erik, tohle je atmosféra. I'm not sure I get what you mean. Come on, we've all got one. Signing up with an underfunded group of activists. Push, hey, you coming? Jo, už jdu tady, my tady ještě stále si tady hraju se streamem. Signing up with an underfunded group of activists, pushing back against everything those fuckers hand over us. You don't make a call like that without some kind of beef. Personally, mine's pretty vanilla. They took my son. Hraju to na klávesnici z myší, takže na mě buďte hodní, jo? Bude to vypadat tak zajímavě. I když počkat, já bych mohl udělat jednu věc. Hned jsem zpátky.
Vezmu si ten nejlepší ovladač na světě. A říkejte si, co chcete. Steam Controller je ten nejlepší ovladač na PC. Pro PC. Tak. Poslouchejte, co mám za vyzvanění, nebo jakože za zvuk, jak se to zapne. Portál. Můžete, tam se dá nastavit strašně hodně těch zvuků. To je úplně pecka. Dobrá, takže můžeme pokračovat. Dneska teda budeme hrát na Steam Controlleru. Kurva, už jsem na něm dlouho nehrál. Normálně většinou tady tyhle hry totiž jsem hrával na televizi v obývaku a právě proto jsem si pořídil Steam Link a toto. Myslím, že to je Steam Link, že? Ja. Dobrá, tak můžeme pokračovat. That's public schools for you. Kids fell into the wrong group, got offered a way out. We signed up 2 years ago now. I've heard stories. Yeah, I raised him to be smarter than that, or at least I thought so. Nemůžu točit. Jo, můžu, jenom lehce. Right, so as I was saying, yeah, I raised him to be smarter than that, or at least I thought so. Fucking parasites always find a way in. Fill the kids' heads with lies. I'm looking for answers. My mother was one of the kids that made it out. Her parents weren't so lucky. And almost someone screwed up. That much they couldn't hide. I'm just sick of no one being held accountable. Right, hence this team. You wanted to get close, start at the source and work your way back. Yes, something like that. Já chci, abyste nabrali atmosféru. I guess this is just my way of making sense of that. I'm sorry. It's an all too familiar story. You among friends here. We'll get answers no matter what. I hope so. Dobrá. Takže jestli to teda se má ovládat úplně stejně jako na ovladači Silent Hill, takže tímhle s tím by měl být běh, ne? Ne. A tady je běh. Nazdar. Našli jste něco, chlapci? Hey guys, no Mark. I thought you were heading back here. Have to ask you about Výborně, šikovní. Yeah, he's not here. I mean, obviously. Mark! Buddy! Got a job to do here? Did you say anything else? No, he just bailed halfway up the hill. Yeah, I'll be around somewhere. Sasha, why don't you check along the beach whilst we finish setting up here? He's probably off taking a dump or something. Yeah, sure, I'm on it. Dobře, pošlete ženskou. Ta bude dobře hledat, že? Just don't go getting yourself lost too. A to mám rád tady tyhle ty záběry. Ještě si budeme hrát tady na streamu, krom teda Silent Hill her, tak budeme hrát ještě i Resident Evil. A budeme hrát i podobné indie tituly, jako je třeba Tormented Souls. To je naprosto úžasná hra. Viděli jsme trošku krve, takže to možná asi nedopadne dobře pro našeho kamaráda. Hello? Mark? Tady jsou stopy. No, tady jsou stopy. Jak jsme na tom se zvukem? Doufám, že jako v pohodě. Uvidíme, zkusíme, uvidíme.
Já vás teďkom zase vyruším na chvilku. Jak jsme na tom se zvukem? Doufám, že jako v pohodě. Uvidíme, zkusíme, uvidíme. Já vás teďkom zase vyruším na chvilku. Dobře, jo, zvuk funguje, ale teď jsem si něčeho všiml. Poslouchejte. Slyšíte, jak někdo za mnou chodí? A už to skončilo. To je dobrý easter egg. Když budeš tady stát, tak slyšíš v pozadí, že někdo za tebou chodí. Hello? Mark, come on. We've got a job to do. Co to tam je za lochnu? Dobrá průrva. Marku. Nechceš, abych lozil dovnitř, že ne? Marku. Ajajaj. Tak Marek už asi je nakažený, takže nemá cenu ho hledat, holka. Co ty? Jo? Souhlasíš? Já bych souhlasil taky. Ale dobré, hra nás stejně nepustí jinam. Počkat, když přijdu teda k tomu, tak musím být vyloženě dovnitř. To miluju, když se nepoužívá ovladaní na tank. Nejde. No tak nic, tak jdeme hledat Marka dovnitř. Nazdar, Marku. Jak ses tady uvelebil? Hello? Oj, počkej, čemu se volá na stream? Halo? Ježiši, proč je to taky rozmazané? Já tam asi nechci zpátky. Ježišmarja, co se to zase děje? To je chuťovka. Já už bych tady nebyl. Už bych se otočil až pro ty další chlapy. Ale ono to předtím to nešlo a myslím si, že teďkom by to taky asi nešlo. To je dlouhá ta chodba. Oh shit. Já jsem někam odešel. No, já nevím, jestli používat bez kamery s kamerou. Já to asi budu dělat s kamerou, protože to je stream přece. A tohle je Ionis. Polské město. Můžete si všimnout, že nefunguje, že se nehybou pusy, ale to je prostě budget. To je mi úplně uprdele. Úplně to stejné jako třeba u Slitterhead. Taky všichni na tu hru nadávali, ale přitom co chtěli, je to prakticky indie projekt.
Self-published indie projekt. Krása, krása, miluju tady tu estetiku. My guy's waiting on the east sheets, Borough 7 near the underpass. Once he's flashed the clearance mod on your hover, he'll set you up with some blocker fluid. You'll need to take it when you're about an hour from the city limits. I'll keep you on contact, but you know as well as me, anything happens out there, you're on your own. Last chance, Meek. You're sure this is the right call? She's coming home, Tax. Jedeme pro svou sestru. A samozřejmě hned se vyburáme. Jak je to klasické, jak ve filmech, tak i ve hrách. To je ten Blade Runner závěr tady to, takže? Taky další Blade Runner závěr. Ale tu hodně loadingu, no, to je pravda. Warning, severe weather conditions identified. You think? What gave it away? Several of my atmospheric sensors are reading concerning levels. That was a rhetorical question, Beeb. I recommend that we establish a safe landing zone. Taky bych chtěl takovou AI. Ale opravdovou AI, a ne toho. A ne ChatGPT. Ne algoritmus. There is a statistical probability that ignoring these warnings may result in an incident with fatal repercussions. Sorry, I'm unable to process your request. The root function of the location is protected and will require Aj. A jsme v hajzlu. Už letíme k zemi. Aj. Pomoc. Aj. Ta hudba. Naše radio nedokáže najít signál. Dosáhnout na signál. Saša tady někde bude. Já se omlouvám, ale potřebuji něco vyřešit. Kočka se mi teďko vychcala tam. Vy to nevidíte, protože je to mikrofon. Tady. Do toho. Vychcela se kočka. Pecka. Takže já musím kurva udělat pauzu. Počkat. Tam se mi vychcela kočka. To nechceš. Při streamu. Hajzly mají vyčištěné. Já to musím jít utřít. Já se omlouvám, já to musím jít utřít.
Omlouvám se za delší pauzu, ale na neštěstí jsem musel všechno vyčistit, protože bych byl nerad, aby mi to tady zaschlo. Takže pardon, omlouvám se za dlouhou pauzu a my můžeme aktuálně pokračovat dále. Já bych byl velice rád, kdybychom už mohli pokračovat dále. Ale ještě musím udělat jednu věc. Tak, mám všechno vyřešené. Můžeme spokojeně hrát. Jo, s tím. Chtělo by to světlo. Torčka? Ček je torčka. Má to tank controls, ale... Nechtěl torčku, ale... Chtěl bych světlo. Je to tmavé. Hodně tmavé. Aha. Ale je to fakt mat, jo. Nemůžu běhat. Je to Y nebo Ačko, že? Yes. Co to je? Use inventory. To je světlo. Ne. Cože? Cože? V itemech máme velká hlava nebo dungeon crawler, jo, to je to FPS, jak kdyby, jo. Co tady máme? Děkuju. Co tu máme dál?
nějaká blokáda, ne? Můžu běhat? Můžu běhat. Aha. Ale. Co se to děje?